Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na dalšího známého investora, který je nejenom investorem, ale řekl bych i učitelem, spisovatelem o investičních věcech. Můžete si doplnit samozřejmě i další jeho nejenom tedy vědomosti, ale tedy to, co on vlastně všechno dělá. Dělá vlastně i videa na YouTube, investiční a tak dále. A v dnešním videu se podíváme na tohoto pána. Věřím, že mnoho z vás ho zná. Je to Robert Kiyosaki, který napsal mnoho knížek opravdu už o investování. Ta asi nejznámější a nejzajímavější pro obecné pochopení finanční gramotnosti, investování a tak dále je knížka Bohatý táta, chudý táta. Dále velice zajímavá knížka je samozřejmě Cashflow kvadrant, kde tedy ukazuje a říká, že bychom se měli z levé části kvadrantu, což jsou zaměstnanci a živnostníci, dostat na pravou stranu, kde jsou podnikatelé a investoři. Samozřejmě napsal i další knížky, jestli si dobře pamatuju, tak Bohatý táta radí, jak investovat, a potom knížku Fake, potom další knížku dokonce napsal i ve spolupráci s Donaldem Trumpem. Většinou se v těch knížkách opravdu ty pravidla nebo ty informace opakují, ale vždy je tam i něco zajímavého, něco nového. A my se právě podíváme dnes na 6 pravidel tohoto člověka, nevím, jak ho nazvat, protože říkám, opravdu je to investor, je to tedy v tom světě investování opravdu podle mě ikona, velice známá, vlastně pomocí své finanční akademie, kde vzdělává lidi o financích, udělal vlastně dokonce i stolní hru Cashflow a tak dále, udělal toho opravdu moc. A jdeme se tedy podívat na těch 6 pravidel, co nám tedy radí Robert Kiyosaki. První pravidlo je velice jednoduché, změňte své myšlení. Změňte své myšlení o penězích. V knize Bohatý táta, chudý táta se Kiyosaki nemálo zabývá tím, že bohatí lidé mají zkrátka ohledně peněz jiné myšlení než chudí. Kdo jste tyto knížky už četli, tak některé informace opět v tomto videu věřím, že budou nové, ale mnoho je právě z těch jeho knížek. A abyste tedy mohli zbohatnout, musíte svůj přístup k penězům právě změnit. Chudí lidé a střední třída učí své děti, jak říká ve svých knížkách, choďte do školy, najděte si práci, tvrdě pracujte a šetřete peníze. Je opravdu v úzovkách pravdou, kdo z vašich rodičů, nebo teď, i pokud jste vy rodiče, máte děti, kdo z vás svým dětem ne, že říká, choďte do školy, to asi říká každý, ale tvrdě tedy pracujte, jasně, ale potom tedy půjdete pracovat někam. Myslím si, že lepší je říct, výborně, vzdělávejte se, choďte do školy, vzdělávejte se nejenom v oblasti školní, nebo tedy té edukativní, co se týká matematiky a tak dále, tedy přírodních věd a tak dále, které potřebujete na další studium, ale vzdělávejte se i o financích, což byste je právě měli naučit buď vy, anebo právě jim říct, kde by ty informace mohli získat, a potom jim říct, můžeš dělat opravdu cokoliv. Pokud ho baví učit, jasně, nemáme tady nic, bude učit ve škole, na základní, na střední a tak dále. Pokud ho baví něco jiného, řekne, baví mě jezdit na kolek, baví mě cyklistika a tak dále, tak může zkusit být samozřejmě sportovcem, ale může samozřejmě být v tomto odvětví prodavačem ve sportovních potřebách, nebo může mít i založit nový podnik, kde si právě řekne, myslím si, že bych mohl ty kola upravit a udělat vlastně nějaké vylepšení na kola a být vlastně podnikatel, udělat nový produkt. Takže kdo svým
dětem nebo nám, tedy když jsme byli děti, z rodičů řekl právě tuhle větu. Opravdu můžeš být čímkoliv. Většinou nám opravdu řeknou, choďte do školy a když se ti daří ve škole, najdeš si výbornou práci, budeš za vodou, budeš vydělávat spoustu peněz. Málo kdo nám opravdu řekne, můžeš opravdu být v vozovkách čímkoliv. Baví tě tohle, buď podnikatel, baví tě tohle, buď sportovec, baví tě učení, buď učitel. Nemusíš být učitel ve škole, můžeš být učitel klavíru, učitel ve sportovní, opět fitness a tak dále. Opravdu mnoho možností. Já tady budu pokračovat ve svém videu tedy dál, abych se nezakecal. Kde tedy díky tomu budete bohatí, říkají tedy rodiče, že tedy budeme pracovat, tvrdě pracovat a šetřit peníze a díky tomu budeme bohatí. Jedním ze základních problémů ale chudých lidí a střední třídy je to, že si myslí, že mohou zbohatnout pracováním pro někoho jiného a šetřením peněz. Ale podle Kiyosakiho to je kvůli tomu, jak fungují daně, velmi obtížné, protože opravdu, když si spočítáte, kolik vlastně zaplatí na daní zaměstnanec, když se na to podíváte, tak je to skoro 50%. Teď to bude možná, ne možná, ale určitě o něco níže, když tedy zrušili vlastně hrubou mzdu a bude se to počítat vlastně z nižší částky, takže to bude méně, ale i tak je to opravdu velké množství, co vám stát ukradne z vašich peněz nebo odkrojí. Vláda si strhává ze mzdy zaměstnance peníze ještě předtím, než je zaměstnanec vůbec spatří. Proto jsou zaměstnanci vždy v nevýhodě, říká Kiyosaki. Podnikatelé na druhé straně mohou peníze investovat ještě předtím, než jim je stát zdaní. To jim nejenom umožní mít větší cashflow tok peněz, ale také sníží jejich konečný zdanitelný příjem. Proto na daních často platí méně než chudí a střední třída. To je nastavení mysli právě bohatých lidí. Jdeme tedy na druhý bod. Druhý bod, kvůli jakému druhu příjmu pracujete. To se musíme rozhodně rozhodnout a popřemýšlet o tom. Většina lidí si pod pojmem příjem, kdybychom se zeptali našich dětí, co si myslí, že je příjem, i možná mnoho lidí, kdybychom se zeptali jenom na ulici, tak by nám asi automaticky řeklo, že tedy příjem je vlastně ze zaměstnání, dá nám někdo výplatu. Neuvědomují si, že existují i jiné zdroje příjmu. Opravdu myslím si, že mnoho lidí, řekl bych, že třeba až 90%, možná třeba jenom 80 až 90% si opravdu myslí, že peníze se opravdu mohou vydělávat pouze z toho, že chodím do práce a potom tady dostanu výplatu. Myslím si to. Já jsem upřímně taky nevěděl, předtím než jsem začal o této problematice více přemýšlet a studovat ji, vlastně z čeho všeho vlastně můžu mít příjem. Bohatý táta učil Kiyosakiho, že existují tři základní druhy příjmu. Běžný příjem, výplata od zaměstnavatele, příjem z investičního portfolia, což jsou například akcie, dluhopisy, ale může to být i něco jiného. A dále pasivní příjem, což jsou podle bohatého táty nemovitosti, příjmy z knih, z online kurzů, z reklam na blogu, třeba z videí na YouTube a tak dále. Bohatý táta Kiyosaki mu vždy říkal, že pokud chce být opravdu bohatý, musí mít více zdrojů příjmu, protože co se nám stane, když přijdeme o práci? Nebudeme mít právě ten běžný příjem ze zaměstnání. A co teď budeme dělat? Co když si nenajdeme půl roku práce? Jsme na to opravdu připraveni? Proto, abychom zbytečně neriskovali, tak bychom si právě měli najít minimálně další druh příjmu, minimálně dva, takže třeba ten ze zaměstnání plus třeba z investování do akcí a tak dále, nebo právě třeba z dělání těch online kurzů třeba, což v dnešní době už je velice jednoduché, je opravdu mnoho online tedy platform, kde se můžete právě se svým klientem online tedy mluvit a všechno si spolu říct. Jdeme tedy na třetí bod. Vytvořte si pasivní příjem. O tom věřím, že mnoho z vás prostě sní, já samozřejmě taky, to je prostě to nejlepší, čeho bychom mohli v investování dosáhnout.
Většina lidí začíná vydělávat tak, že si najde práci a dostává peníze od zaměstnavatele. Na tom samozřejmě není nic špatného. Ne, všichni jsme uspůsobeni na to, abychom byli podnikatele. Někteří z nás, by řekl, že je to třeba 50 na 50, musí v uvozovkách být zaměstnanec, protože nemá takovou povahu, dravost a tak dále, aby mohl být právě podnikatelem a opravdu tak dlouho prostě pracovat v uvozovkách s nižším příjmem a ani vlastně to nechceme dělat v uvozovkách. Většina mladých prostě, jo, paráda, tam je výborné, výborný plat, tam taky výborně můžu si vybrat. Protože ze začátku podnikání opravdu klidně 3-5 let může být opravdu ten příjem dost nízký, třeba opravdu na minimální mzdě nebo možná o trošičku víc, dokonce možná i o trošičku ještě méně, ale pokud se nám opravdu budeme makat, opravdu bude se nám dařit, budeme se zlepšovat a tak dále, tak právě potom nám ty příjmy mohou narůst opravdu velice pěkně. Plus, pokud se nám opravdu podaří být podnikatelem, tedy být šéfem, majitel podniku a mít pod sebou zaměstnance, tak teď máte samozřejmě dvě cestičky. Máte dvě cesty. První je, už od 25 budu vydělávat tolik peněz, ale musím chodit do práce 5 dnů v týdnu, nebo 8 hodin nebo 12 hodin a mám tedy jenom víkendy. Druhá možnost, ze začátku dostávám méně peněz, musím ale opravdu tvrdě makat, musím být v práci ne 8 hodin, 12 hodin, ale více, schánět si klienty a tak dále, postupně rozvíjet biznis, ale potom třeba od 10. roku, je to jenom příklad, od 10. roku už mám vybudovanou opravdu síť klientů, už opravdu o mě lidé vědí, že mám firmu, co dělám, co umíme, že jsme opravdu dobří a tak dále a mám zaměstnance, mám šéfa, který se vlastně o ty zaměstnance stará a já vlastně už v té firmě nemusí být fyzicky přítomen pokaždé a už dostávám jenom ten pasivní příjem, který, musím ale říct, který klidně může být ještě pořád třeba nižší, než je ten příjem, co má ten zaměstnanec, nebo může být třeba už i stejný, ale jde o to, že dobře, chceme samozřejmě peníze, všichni chceme peníze, ale na druhé straně je tady ta i svoboda. Takže vlastně ten podnikatel teď už může opravdu si svobodně říci, výborně, mám tento druh příjmu, dostávám to, uživí mě to a vlastně už kvůli tomu nemusím dochodit do práce a můžu dělat třeba ještě něco nového, mě napadne a tak dále, nebo můžu už napsat knížku a tak dále vlastně. Jo, takže je to samozřejmě otázka. I ten podnikatel, abych to tady dořekl ještě, i ten podnikatel nemusí mít vyšší čistý příjem než ten zaměstnanec u nějaké prostě pro velké firmy, IT třeba firmy a tak dále, prostě ten obor, sektor, který je potřeba, ale do té práce už prostě chodit nemusí. Všechno si zaplatí, má i něco navíc, třeba na investování a tak dále, ale opravdu má tu svobodu. Takže teď je opravdu ta otázka dvou cest, které si samozřejmě můžete vybrat. Podle Kiyosakiho cesta k bohatství začíná tím, že vezmete peníze od zaměstnavatele a přetavíte je v pasivní příjem a investiční portfolio. To je ve zkratce vše, co musí investor dělat. Nejsnazší způsob, jak přeměnit klasický příjem na pasivní příjem, je brát investice jako běžný výdaj a udělat z nich vaši prioritu. Manželka Roberta Kiyosakiho Kim a já jsme tohle dělali roky, to říká Kiyosaki. Naše investice jsme zařadili do kolonky výdajů, i když jsme si nemohli dovolit zaplatit všechny naše výdaje, vždy jsme jako první platili za investice. Nakonec jsme vždy přišli na způsob, jak zaplatit i ostatní výdaje, i když třeba o trochu později. V tomto ohledu jsme změnili naše myšlení ohledně peněz a investování. Takže opravdu velice zajímavý a důležitý bod. Jdeme na čtvrté pravidlo, čtvrtý bod. A to je být aktivní investor. Tím nechci říct, abyste byli aktivní investor, abyste se na svého broukera a tak dále pořád něco hledali, ale abyste se aktivně v
investování dále a financích vzdělávali. Mnoho lidí má utkvělou představu, že investování je riskantní. Ve skutečnosti je riskantní jen být špatným investorem. Viděl jsem hodně investorů, kteří přišli o peníze ve chvíli, kdy je všichni ostatní vydělávali, říká Kiyosaki. Dobrý investor ve skutečnosti rád sleduje rizikové investory, protože za nimi může najít opravdu výdělečné investice, říká bohatý táta. Co to znamená? Vaše finanční IQ může být, bo je, vlastně vaše aktivum. Pokud nerozumíte financím a investování a přesto se do něj s velkými sumami pustíte, uděláte hodně chyb, na kterých vydělají investoři s vysokým finančním IQ. Pokud se chcete z rizikového investora stát dobrým investorem, musíte nejprve investovat do svého finančního vzdělání. Učit se z chyb a postupně zvětšovat objem peněz, které investujete. Rozhodně důležité pravidlo být tedy aktivní v tom samovzdělávání, nejenom samovzdělávání, ale v tom vzdělávání se. Pátý bod, hledejte příležitosti. Jedna z otázek, které si každý začínající investor klade, je, kde vezmu peníze, když najdu skvělou příležitost. Pokud jste připraveni, máte dobré finanční vzdělání a dostatek zkušeností a narazíte na skvělou příležitost, najdete peníze nebo si oni najdou vás, podle Kiyosakiho. Podle bohatého táty je sehnání peněz ta snadná část investování. Prej. Obtížnější je najít příležitost, která peníze přitáhne. Proto je tolik lidí připraveno dát své peníze dobrému investorovi. I Kiyosaki vlastně říká, že jde investovat bez toho, aniž byste vlastně měli peníze. I dokonce vytvořit svůj biznis. Jak to on myslí? Například máme nemovitost, na jedné straně si vezmeme hypotéku a zbytek doplatíme sami. Na druhé straně vezmeme si hypotéku a ty peníze, které musíme doplatit k té hypotéce, nebudou naše, ale řekneme našim známým o výborné investiční příležitosti a s tím, že oni nám dají ty peníze, třeba dva lidi, jeden člověk, a my jim budeme platit roční nějakou částku, roční úrok. Na konci tedy zjistíme, že vlastně výnos z té první investice je vlastně výpočtem nájem lomeno to, co jsme vložili k té hypotéce. Nám vyjde třeba 8%. Na druhé straně, když nám ty peníze půjčí vlastně banka plus ještě někdo jiný, my jsme vlastně do investice nedali vůbec nic, tak na konci nám třeba zůstane 2000 korun, které vlastně nedělíme ničím, protože naše peníze tam nejsou, takže tyto 2000 jsou vlastně kdyby 100% návratnost z dané investice. Takže takhle on si představuje to, že tedy nemusíte mít peníze pro to, abyste mohli investovat a založit samozřejmě i biznis. Protože mnoho lidí samozřejmě hledá nebo chce najít investiční příležitosti, ale nechce se v oblasti financí investic vzdělávat. Vy to vzdělání například máte a proto nabídnete známým bo na internetu opravdu tuto příležitost, kterou jste našli. Šestý a poslední bod je naučte se vyhodnocovat riziko. To je rozhodně důležité. Vyhodnocování rizika a možného zisku patří k základům, které si úspěšný investor musí osvojit už z kraje své kariéry, už ze začátku investování. Kiyosaki ilustruje tento bod úryvkem ze své knihy, takže já jsem to vzal z jeho knížky. A i si tuhle větu vlastně pamatuj. Kdybys měl synovce s nápadem na stánek z burgery, který by potřeboval 25 000 dolarů, byla by to dobrá investice? To je otázka i na vás. Zkuste si odpovědět. Kiyosaki říká, ne, je to moc velké riziko s malou vidinou zisku. Snad jste odpověděli správně. Bohatý táta říká, moc dobře. Ale co, kdybych ti řekl,
že tento synovec pracoval pro velký řetězec z burgery posledních 15 let a že byl zástupcem ředitele velmi důležitého aspektu tohoto biznisu a je připravený se do toho opřít a vybudovat globální řetězec z burgery. A kdyby si s těmito 25 000 dolarů mu pomohl, mohl by si koupit 5% podíl v té jeho společnosti. Zaujala by tě tato investice? Opět, můžete si odpovědět první sami. Kiyosaki říká ano, rozhodně, protože je to mnohem větší vidina zisku za stejné riziko. Tam vlastně v prvním příkladu nedostal vůbec nic, tady dostal minimálně ten 5% podíl ve společnosti, plus ví, že tento člověk má již v daném sektoru i nějaké zkušenosti. 15 let vlastně pracoval v podobném tedy sektoru, podobné společnosti, kterou chce založit. Naučit se a opravdu porozumět pravidlům investování vyžaduje celoživotní studium. Není to o tom, že si načtete každý rok nebo každý měsíc třeba jednu knížku, nejenom od Kiyosakiho, ale samozřejmě i od dalších autorů a budete samozřejmě všechno vědět. Neustále se svět mění, inovuje, stále nové technologie a tak dále a musíme se právě měnit i my v tom povědomí o finanční gramotnosti. To je tedy z dnešního videa všechno. Doufám, že se vám toto video líbilo, protože bylo to takové video spíše k zopakování z knížek Roberta Kiyosakiho. Mnoho z vás třeba tuto knížku vůbec nečetlo nebo jeho knížky, tak věřím, že toto vám pomohlo. Byly tam i nějaké body, pravidla, si myslím navíc, takové zajímavé náměty navíc, takže doufám, že i tak se vám to líbilo. Pokud ano, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně ho napište dole pod video do komentáře, klidně mi můžete napsat, kdo z vás všech, co sledujete tento kanál, už přečetl nebo si minimálně poslechl jako audioknihu minimálně jednu knížku od Roberta Kiyosakiho a můžete napsat i kterou, jestli všichni jenom bohatého tátu a chudého tátu, nebo jste četli i ty jeho další knihy a klidně můžete napsat i názor na ty další knížky. Za to vám budu rozhodně vděčný a samozřejmě můžete dát námět i na další zajímavé autory. Pokud jste tady noví nebo ještě nemáte odběr, nezapomeňte si zakliknout odběr, ať vám neuteče další zajímavé video, ať ho tedy vidíte co nejdříve. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Na shledanou.